Prosím vás, tenhle ten můj kanál nebude placený a já nechci ani žádný reklamy, aby v něm byly a nebudu dávat ani odkaz na nějaký bankovní účet. Já žádný peníze nepotřebuju, všechno, co ke svému životu potřebuju, tak mám. Jestliže chcete přispět někam, tak si najděte někoho užitečného, kam můžete ty peníze poslat místo mě. Ale prosím, neposílejte peníze na válku. Kdybyste posílali peníze na válku, tak budete podporovat ten starý svět, který se stejně zhroutí a navíc vy karmicky vstoupíte do té války. A naše země a lidé z naší země ve válce nejsou. Naše země s nikým neválčí. A jestliže válčí jiný země na východě nebo na středním východě, tak je to karma těch bytostí, které tam žijí. A my bychom se do toho neměli míchat, protože nám to nepřísluší.